Ahoj, tady je Radžniša, vás vítám u měsíčního siderického čtení a než se do něj pustím, tak sdělím jednu věc, a to, že mi přišlo v průběhu, jak jsem natáčel výklady pro jednotlivá znamení, že mám udělat ještě takové vykládací intro, které je společné pro všechny znamení, a to díky kartě božského záměru, která nám netradičně až příliš často padala do výkladu. Takže cítím, že abychom se sladili s božským záměrem, tak na to tady vezmu karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se, jak se máme sladit s božským záměrem, aby to, co se odhalovalo v těch jednotlivých čteních, se buď nemuselo stát, nebo bychom se tomu mohli nějak eventuálně vyhnout. Jo, takže to cítím jako takové ochranné vykládání karet. Jak se naladit na božský záměr. Takže pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu sladění s božským záměrem. Tak. Volba, jezero, konzílium, správné načasování. Volba. Všichni v tom nadcházejícím měsíci projdeme procesem volby. Ta volba není vědomá. Ta volba probíhá někde v těch spodních vodách, kdy je složena z nějakého procesu rozhodování, z nějakých priorit. Všechno se tak jako poskládává a ta volba, kterou my konáme, vzniká, jakože vyplyne, přirozeně vyplyne. A my si ani neuvědomujeme, že jsme tu volbu provedli. Karta jezera poukazuje na velkou nutnost nadhledu. My tady vidíme na té kartě jezero z obrovské výšky. Je to vlastně fotografie zemského povrchu. Vidíme tady také sestupující prvek směrem dolů. Tady něco oplodňuje zemi. Máme tady konzílium. A tady nutnost nejenom toho odstupu, uvědomění si toho, že jsme provedli volbu, ačkoliv o tom nevíme, ale také nutnost poradit se v nějaké skupině lidí o té věci, kterou jdeme udělat, máme v plánu. A pak tady máme správné načasování. Tady máme ještě po té poradě s těmi ostatními, po té, co jsme získali nějaký nadhled, po té, co jsme si uvědomili, že jsme došli k nějaké volbě, tak máme ještě počkat na správné načasování. To bylo také hodně cítit v těchto výkladech, které jsem pro vás připravoval, že chcete spoustu věcí protlačit na silu velmi rychle do konce roku. A nejlíp v tom nadcházejícím měsíci. A takže teď nemáte tlačit, máte počkat v určitém fázi hibernace v tom, jak to je. Nemáte vlastně rozhodovat. Máte počkat s tím, až ty věci vykrystalizují sami, třeba na jaře. A během té doby se máte snažit o ten nadhled a o tom poradit se s lidmi, kteří vám jsou nějakým způsobem blízcí. Tím vy, chce se mi říct, potvrdíte božský záměr. A božský záměr po vás totiž chce tento druh energie. A když se mi tady přilepila tahle ruka, ta ruka na tu kartu, tak poslední kartu máme čtenáře a tam mi říká, radši si vem do ruky knížku, než aby si teď šel honem něco dokončovat, zběsile, honem, rychle. Pokorné mytí nohou, zastav se, poděkuj za to, co máš a pomoc druhému, pokud tě o to požádá. Takže takhle nám poradili karty,
k tomu, jak se máme zachovat v tom nadcházejícím měsíci. A teď už se pojďme podívat na to, co karty vyjevily pro jednotlivá znamení inekválního siderického zvěrokruhu. Takže si užijte svůj výklad. Zdravím, měsíční střelci, vítám vás u vašeho čtení. Zamíchám karty a mrkneme na to, co pro vás připravili na nadcházející měsíc. No. Chtěl jsem mi říct nějaké potěšitelné nadějné vyhlídky tu jsou, ale záhy vás někdo o plody té práce obere. No, něco nám tady končí. No, dobře, tak se na to mrkneme. Středobodem všeho vize, představy, tvoření si těch vizí, tvoření si těch představ. Tak nějak spravedlivě, abyste někoho neošidili, mi chodí. A tak nějak podle pravdy svého srdce. Dobře. Já tam cítím, že tam je touha po jakési nezaujatosti. Protože vás tady někdo zklamal. Někdo vás o něco obral, možná o nějaké finance, o nějakou příležitost. Protože tadyhle byla očividně jasná zpráva o vítězství. V něčem jste vyhráli, něco jste dokázali. Možná jste získali pracovní nabídku a záhy vám ji někdo vyfouknul. Možná jste se někomu pochlubili a on vás jako šel trumfnout. Zase je to zástupná situace, může se to odehrát v různých rovinách. Ale ještě mi třeba jako jedna taková ukázková přijde ve spojitosti se stěhováním. Už máte pocit, že jste získali svůj vysněný byt, najednou někdo přijde a přeplatí vás. Jo? A vy už jste byli přichystaný se stěhovat. Takže vy si tvoříte vize tak nějak, aby to bylo pro všechny výhodný, aby to bylo v souladu se srdcem, abyste nebyli na někoho naštvaný. Možná protože to nebylo zrovna košer od někoho blízkého, možná, že vám to vyfoukla zrovna kamarádka. Jo, že tam je nějaká emocionální vazba k tomu. No. A pak tady máme takovou jako nepříznivou událost, která se stane na dovolené. Kterou si snad ani nedokážeme představit. A nebo vám přijde, protože to obecný výklad, může vám přijít zpráva z dovolené, že někdo je na dovolené a že se mu něco stalo. Jo, že tady to nemůžeme vzít vyloženě, že každý z vás bude na dovolený. Ne, je tady prostě aspekt té dovolené, je tady prostě nějaká špatná událost, co se na ní stala a vy jste o ní spraveni. A vy se k tomu máte nějakým způsobem postavit. Máte k tomu zaujmout stanovisko a máte použít své nástroje a nějakým způsobem pomoct. Pak mi tady chodí, že někdo z vás může být účastníkem dopravní nehody anebo pomáhá při dopravní nehodě někoho vyprošťovat. Jo? Je tady jako nějaká schopnost, nějaký nástroj a máme tady nějakou nehodu. Něco, co je nepředvídatelné. Co ještě? Jako musím říct, že vy tady máte takové střípky, jakože vyloženě útržky takových poselství, jo? Teď tady třeba vidím dítě. Dítě, které je tak nějak samo a o kterém se rozhoduje v rámci nějakého právního řízení. V jeho prospěch se má rozhodnout. A pro to dítě to je zřejmě konec nějakých představ, které mělo. A v každém případě to okradení, které tady já vnímám, je, že
nehledě na to, co se stane v tom nadcházejícím měsíci, vy na konci budete mít pocit, že jste o něco přišli. A není to příjemný pocit. Jo? Je to takový, že si to člověk musí jako prodýchat, nebo že si tím musí projít takovým nepříjemným pocitem. Až takového jako vnitřního zneužití tam cítím. Jo? Vnitřní zneužití. Dobře. Ještě mi tam chodí, že to vnitřní zneužití je ale proto, že jsem tam neměl něco dořešeného. Neměl jsem tam něco čistého. Jo, měl jsem tam nějaký svoje věci. Zajímavý. Protože tahle karta nám, přátelé, padla tolikrát v rámci měsíčních siderických čtení. A to tedy ty karty míchám jak zběsilej. Hraje tady velkou roli božský záměr. A je tady inspirace, je tu božská inspirace a je tu nějaké uzdravení. To, proč se to děje, je, že se máte nějakým způsobem uzdravit. To uzdravení je ve smyslu zcelistvení, být celiství, možná máte prožít nějaké smutné věci, abyste byli v jednotě, abyste nic nevydělovali, aby ve vašem životě fungovalo oboje, jak dobré, tak zlé, aby tam byla akceptace, plná akceptace toho, co je, a zároveň abyste byli schopni přijmout rozhodnutí vyšších instancí, jako třeba božského záměru. Takže takhle, no a my se uvidíme příště. Pa, pa.